V Šeleřovicích uctili slavnostním shromážděním svatého Huberta. A je to patron myslivců, jelikož Bažantina Šeleřovice má hlubokou historii, byla založena více jak přes 150 lety, tak chceme udržovat tyto tradice a tomuto svědci myslivců zdát hold. V Šeleřovicích myslivost má velmi bohatou tradici. Jako organizovaná myslivost u nás je asi od roku 1852. U kapličky svatého Huberta se pod vedením kněze přítomní myslivci a pozvaní hosté společně pomodlili. Posvěcen byl také ulovený Daněk. Daněk je uloven v našem revíru a vyznačuje taky symbol prostě toho lovu a toho aktu této huberské mše. Za doprovodu lesních rohů se přítomní vydali průvodem ke kostelu. Tradice prostě velí, že průvod myslivců má být z revíru do kostela a prostě je to prostě v tradicích české myslivosti. Tato akce se už dostává i do podvědomí nemyslivecké veřejnosti. Je to prostě akce k zachování myslivských tradic, k úctě ke zvěři, k úctě k lovu, k úctě myslivosti. V kostele na Nanebevzetí Panny Marie poté byla sloužena svatohubertská mše. Ze Šilhařovic Markéta Aníková.